Jak by to vypadalo, kdyby nastoupili největší hvězdy u svého rivala? V dnešním videu uvidíte experiment s nejlepšími hráči současného fotbalu a podíváme se, jak by vypadaly sestavy největších rivalů, kdyby si mezi sebou vyměnili své největší hvězdy. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradition TV. Ještě než začneme, tak mi do komentářů napište, kterého hráče byste chtěli vidět ve svém oblíbeném týmu. Napište mi teda v první řadě, komu fandíte, a následně, jakého hráče byste si přáli do svého týmu. Zároveň předem upozorňuji, že někteří hráči v sestavách nemusí nastupovat v základu i v současnosti, ale ve všech týmech jsem dělal sestavu podle toho, jak je ideální podle mě, nebo jak bych ji využíval já osobně, kdybych byl manažerem daného klubu. Začneme v Premier League a konkrétně dvojicí nesměřitelných rivalů, Tottenhamu a Arsenalu. Co se týče Gunners, tak tam je pro mě celkem jasná volba. Arsenal momentálně má obrovský problém v obraně, takže logickým výběrem musí být někdo z fantastické obrany Spurs, no a konkrétně jsem se nemohl rozhodnout pro nikoho jiného než pro Tobyho, který by byl pro Arsenal tak klíčovým hráčem, že by je reálně mohl posunout třeba i na ten post Ligy mistrů, že by se konečně vrátili zpátky do Ligy mistrů, protože, co si budeme povídat, je to reálně hráč, kterýho by potřebovali více než kohokoliv jiného. Opačným směrem jsem se dlouho rozmýšlel, koho bych mohl poslat, a reálně jsem na nikoho nemohl přijít, protože mi nešlo pouze o hvězdný jméno, ale reálně o hráče, který by Tottenham posunul na tu další úroveň, která by mohla znamenat třeba i ten vytoužený titul. Na jednoho jsem ale nakonec přece jenom přišel. Konkrétně bych do týmu přivedl Aubu, který by mohl využít buď toho, že momentálně hrají v Diamantu, takže by hrál ve dvoučleném útoku s Kaneem, případně z levé strany ve formaci 4-2-3-1 by mu to určitě taky nedělalo problém. Přesouváme se dále v Premier League a čas přijde také na Manchester United a společně s nimi nebudu spojovat městského rivala ze City, ale spíše Liverpool, který je pro mě osobně i z historického hlediska mnohem větší rival než Manchester City, protože se vší úctou jsem před příchodem Šejků neřešil nějakým způsobem extra zápasy pro City, byly to prostě normální klasický ligový zápasy. Naopak Liverpool byl vždy ten hlavní rival. Můj výběr hráčů ale asi nikoho jen tak nepřekvapí. Kdo sledujete rozebráno, tak víte, z jakého hráče jsem unešený, a samozřejmě to není nikdo jiný než Van Dijk, protože jednak jeho osobnost, jeho výkony, a pokud k tomu přičteme problémy v obraně United, tak to nemůže být prostě nikdo jiný než Virgil. S ním by se obrana United posunula na úplně jinou úroveň a okamžitě by stoupla kvalita celého kádru. Na druhou stranu, do základní sestavy Liverpoolu bychom příliš hráčů z United nedostali, což je způsobené i tím, že největší síla Manchesteru je v ofenzivě, kde to má ale v Liverpoolu předplacené trojice Salah, Mané, Firmino. Nicméně, přesto jsem se tady dlouho rozmýšlet nemusel. Před zálohy by vystužil Paul Pogba. Ať se o něm každý říká, co chce, tak je to jeden z nejlepších záložníků na světě a nedovedu si představit tu neskutečnou sílu, kdyby měla za sebou trojice Salah, Mané, Firmino ještě kreativního Pogbu. To by byl jako fakt neskutečný válec. No a Premier League uzavřeme dvojicí Manchester City s Chelsea, což sice nejsou přímí rivalové, ale jsou to top kluby, které zde samozřejmě nemůžu vynechat. Zároveň oba se dostali na vrchol podobnou cestou, když do nich začali sypat hodně peněz zahraniční investoři. Ze strany Chelsea tady prakticky není o čem přemýšlet. Potřebují góly, takže Aguero je jasná volba. Ukázal to teďka proti Liverpoolu, ale on to ukazuje prostě každý rok, už 10 let v řadě, nebo možná ne 10 let, ale prostě extrémně dlouho už je Aguero v City a jo, už to prostě dokazuje několik let a takhle vyrovnaný výkony nemá snad žádný útočník v době, kdy Aguero hraje v Premier League, nebo za tu dobu, ve který Aguero nastupoval v Premier League, tak asi nikdo nemá takhle vyrovnaný výkony a Chelsea by posunul úplně na, prostě na totálně jinou úroveň. Na druhou stranu ještě někým vylepšit současný tým City je opravdu hoříš. Pozice, která mě napadla jako první, byl samozřejmě levý back, jenže o kvalitách Alonza nejsem úplně 100% přesvědčený. Je to sice nadstandardně produktivní back, ale směrem dozadu je to bída a nestíhá, což částečně může být samozřejmě i tím, že ho Sarri přetěžuje, ale výkony jsou jaký jsou. Rozhodl jsem se tedy pro Kanteho, kterýho bych ale paradoxně nedal do základní sestavy, přesto by to bylo pro City extrémně důležitý přestup, protože závislost na Fernandinhovi, ano, na Fernandinhovi, ne na Firminovi, což asi každému došlo v předchozím rozebránu, ale tak OK, necháme prostě některým jednotlivcům chvilku slávy v komentářích, no a ať trochu vyniknou. Nicméně zpátky k videu a zpátky k Manchester City. Kanteho se vybral kvůli tomu, že City nemá žádnou náhradu za Fernandinha, čímž celé mužstvo trpí, a mít tam Kanteho, tak to by Guardiolovi jako hodně pomohlo. Jednak při rotaci, protože je důležitý široký kádr, ale zároveň při zranění nebo vykartování. Napište mi do komentářů schválně,
každopádně vy, kterého hráče z Chelsea byste vzali do Manchesteru City a jak byste ho dotlačili do základní sestavy? Napadl mě samozřejmě ještě Hazard, ale cítil jsem, že příchod Kanteho a zdvojení postu defenzivního záložníka by bylo pro tým jako celek ještě důležitější než samostatná individuální hvězda jménem Hazard. Anglickou ligu už máme za sebou a teď se přesuneme na Pyrenejský poloostrov. Začneme El Clásikem, tedy dvojicí Barcelona Real Madrid. Co se týče katalánského velkoklubu, tak je to celkem jasný. Piqué už má svoje roky, stárne a lepší nebude. Takže logickým krokem byl výběr Varana, který by ho nahradil ve stoperské dvojici, no a potkal by se tam s reprezentačním kolegou Umtitim, se kterým v létě získali titul mistra světa. Na druhé straně Real má velké problémy v útoku, nedává goly a nutně jim chybí náhrada za Ronalda. Tou by částečně mohl být Luis Suárez, kterého jsem vybral jako ideálního hráče Barcelony. Těch posil by Real samozřejmě potřeboval více, ale Suárez by byl určitě velký upgrade oproti Benzemovi a prostě je to top útočník, který dává goly a Real momentálně chybí střelec. Jak říkám, prostě těch problémů je tam víc, potřebují více hráčů, někteří hráči potřebují odejít a v Realu je celkově nutná jako hodně důležitá přestavba. Tam prostě Real momentálně potřebuje být totálně přestavený, takže uvidíme, který hráči odejdou. Každopádně, pokud se bavíme o tomhle dreamu a experimentu, tak si myslím, že Suárez by mohla být ideální varianta. Zároveň napište mi klidně do komentářů, kteří hráči si myslíte, že by z Realu měli odejít v létě, protože Real znova ztratil, už to s nima nevypadá vůbec dobře, reálně to jako vypadá, že budou prostě bojovat o postup do Ligy mistrů. I když si myslím, že oni 100% jako skončí tý top 4 a půjdou dál v Lize mistrů, nebo respektive ne, že půjdou dál, ale postoupí do skupinové fáze Ligy mistrů, ale nebude to tak úplně easy. Každopádně dejte mi vědět do komentářů, kdo si myslíte, že na Real už nemá, případně nemusí to být tak, že na Real nemá, ale jenom potřebuje novou motivaci a nějakou změnu, tak dejte mi vědět v komentářích. Ve Španělsku nám tu zůstává ještě Atletico Madrid, které má tak specifický tým, že je opravdu složitý vybrat nějakou posilu, přesto jsem ale jednu našel. Konkrétně bych volil Isca z Realu Madrid, protože je to typ hráče, který by Atletiku mohl sedět, navíc v Madridu hraje podle mě hodně pod svoje možnosti, ale naopak v Atletiku pod Simeonem by se mohl zase zvednout. Na druhou stranu, pro něj by tenhle defenzivní styl fotbalu nebyl dlouhodobě příliš ideální, ale pokud se bavíme pouze o zájmech klubu, tak pro Atletico by byl jeho přestup totální výhra a určitě hráč, který by do týmu seděl mnohem více než Lemar. Teď se přesouváme trochu blíže k České republice a konkrétně se podíváme k našim sousedům do Německa. No a na koho jiného bych si měl posvítit než na Dortmund s Bayernem. Co se týče Dortmundu, tak bych si z Bayernu vybral Kimmicha a nahradil stárnoucího Piščeka, který v letošní sezóně sice předvádí dobrý výkony, ale Kimmich by byl nejenom domácí hráč, ale především dlouhodobě na několik let dopředu top pravý back. Do Bayernu bych naopak zvolil posílení ofenzívy a hráče, u kterého si fanoušci nedovedou představit odchod. Ano, je to Marco Reus. Do Bayernu v létě musí nutně přijít nový křídlo a v mém dream experimentu asi nikoho nepřekvapí, že jsem vybral právě Reuse, který zažívá fantastickou sezónu a táhne Dortmund k vytouženému titulu. Jo, mimochodem, kdo to neví, tak Dortmund samozřejmě už vyhrál nějaký tituly pod Klopem, ale Reus nebyl součástí těchto týmů, takže Reus teda ještě nemá ani jeden titul v Bundeslize, takže je to pro něj určitě obrovská motivace. Navíc momentálně Dortmund prostě nemá ty hráče, který měli v minulosti, takže určitě pro Marka obrovská motivace dotáhnout navíc jako kapitán tenhle tým k tomu vysněnému titulu. Tři světové ligy už máme za sebou a samozřejmě nesmí chybět ani ta čtvrtá, italská série A. Zakončíme to dvojicí, která bojuje o titul, respektive Juventusem, který si jde pro titul, a Neapolí, která si jde pro druhé místo. Jasně, je tam prostě pořád jenom 4bodový rozdíl, ale jo, prostě známe Juventus, oni mají druhý poloviny sezóny silnější a pochybuju, že oni bys to nechali vzít. No, ale upřímně, najít někoho, kdo by opravdu zvedl úroveň Juventusu, je jako fakt náročný úkol. Přesto si ale myslím, že se mi to povedlo. Osobně se mi líbí Juventus nejvíce, když hraje skřídly, takže proto bych tyhle prostory ještě posílil a na levou stranu bych přivedl Insigneho, který by společně s Douglasem Kostou mohl zásobovat Ronalda, případně Dybalu. Křídlo bych si vybral také do Juventusu, kde se mi příliš nezamlouvá Callejón, který je pro mě spíše žolíkem, jak si ho můžeme pamatovat ještě z dob v Real Madrid pod José Mourinhem. A proto bych na pravou stranu poslal Douglase Kostu, unikátního hráče, který by byl společně s Insignem prostě nezastavitelný, jak už jsem říkal výše. Jo, trochu paradoxně jsem vybral prostě křídla, který vyhráli spolu jak v Juventusu, tak v Neapoli, každopádně oba dva jsou extrémně top a prostě sem patří. Do komentářů mi dejte vědět, který z týmů si podle vás po dream přestupech, které jsem udělal, polepšil nejvíce. Zároveň bych chtěl připomenout, že jsem z výběru vynechal dvojici Ronaldo Messi, protože bych je přirozeně v obou případech musel vybrat a chtěl jsem si dát více práce reálně s vymýšlením sestav a zároveň, aby to byly přestupy co nejkreativnější. Jo, takže dejte mi vědět, co říkáte i na tenhle druh videí, kdy máme dávat ještě nějaký další experiment, chcete něco podobného i v budoucnu.
No, dejte mi do komentářů, jestli se vám něco podobného líbilo, protože nechceme to dělat s tím spekulací, ale prostě tyhle dream věci, kde neříkáme, že ten hráč tam půjde, ale zkoušíme taky věci, které jsou trošku crazy a nejsou úplně reální, tak dejte mi nám vědět prostě do komentářů, co si o tom myslíte. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se slonečkem. Jo, a jinak začínám být aktivní na našem Instagramu Fotbal netradičně, tak nám tam hoď follow a sleduj to. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj.